Krásný den, milí diváci. Já s radostí vítám naši novou astroložku, Věru Šourkovou. Ahoj, buď u nás vítána. Děkuji moc za pozvání, ahoj. Věro, ty jsi nejenom astroložka, ale numerologka, vykládáš i karty, no prostě jsi nesmírně šikovná žena. Děkuji. A já se těším na předpověď. Na příští rok. A tak, na příští rok a z tvých úst, protože co člověk, to trochu jiná předpověď. Ty máš na to trochu jiný pohled nebo vhled, tak se moc těším. Děkuji. No, já astrologii dělám řadu let, ale vnímám ji, přiznám se, nebo respektive ji dělám spíše intuitivně než analyticky, takže to jenom na úvod. A co se týče příštího roku, příští rok je pod vládou planety Jupiter, což je pozitivní informace, protože Jupiter v astrologii platí jako štěstí, respektive se nazývá jako štěstí. Je to princip, který ovládá hledání hlubšího smyslu života. Je to princip spravedlnosti. Je to také princip velice optimistický a veselý. Když stáhneme Jupitera k mytologii, tak v podstatě představuje Dia, čili nejvyššího boha Olympu. A to byl, jak je známo, hodně veselý chlapík. Jo. Takže informace pro příští rok. Nejdůležitější je pozitivní naladění a smích, to nás udrží při životě. A určitě spoustu situací vnímat s humorem a nadhledem, viď? Ano, to je základ. Základ, jak přežít v dnešní době. Jupiter bude během příštího roku část roku ve znamení ryb a část roku bude ve znamení berana. Trošičku ty energie jsou takové, jako když protikladné, ale o to bude zajímavější. V rybách bude Jupiter od vlastně konce prosince už tohoto roku až po nějaký 11. květen příštího roku, pak vstoupí do berana, mezitím se dá zpětným pohybem, takže se zase vrátí do ryb někdy 28. října roku 2022. Takže bude takové rozdělení, začátek roku a konec roku bude mít trošku jiné energie než ten střed roku. Jupiter v rybách, to je v podstatě mystik. Je to velmi takový příjemný princip plný míru, jestli to tak můžu nazvat. A je to o hledání vlastně principů, které tvoří náš svět a možná i vesmír. Potom, když vstoupí Jupiter do berana, tak bude období, kdy vlastně se, jako když z naší duše vynoříme ven do světa a budeme se snažit fungovat ve vnějším světě. Jupiter v beranu je o hledání sebe sama, o uvědomování si toho, že vlastně já jsem ten člověk, který tvoří můj život, že pouze já ten život vytvářím, že já jsem ten člověk, který rozhoduje sám za sebe i za svůj život. Bude to zajímavé. Tak bude taková ohnivá energie, takže zřejmě se budou dít zajímavé věci. Ještě jenom k tomu Jupiteru v rybách. Základem vlastně je napojení na vlastní duši, nebo nám pomůže během toho roku napojení na vlastní duši, a také nám pomůže vnímání a pracování se svojí intuicí, protože ta nás povede a intuice nás povede i během toho období, kdy bude Jupiter v beranu, protože Jupiter v beran je ohnivé znamení a ohnivá znamení právě fungují skrze intuici. Tak asi v rychlosti na úvod. A celkově příští rok, jak vnímáš? Ty poslední dva roky byly nesmírně náročné a dostávali jsme lekce docela silné. A jak vnímáš příští rok? Bude to spíš odpočinkový rok, nebo dále se budeme učit, dále se budeme očišťovat, dále se budeme transformovat? Nebo to bude takový mix? Vývoj určitě pokračuje dál, ale minimálně během toho období
Jupitera v rybách budeme mít prostor i pro odpočinek. Respektive ten Jupiter v rybách nás vede k sobě. Vede nás k zaměření právě na vlastní nitro, na vlastní podvědomí, na vlastní duši. A celkově to zaměření na tyto principy nás sklíní. Mm-hmm. Až tak moc jako nebudeme vnímat ten vnější okolní svět a budeme se soustředit na sebe. V dubnu bude nádherný aspekt, kdy se Jupiter v rybách potká s Neptunem v rybách, který už tam je od nějakého roku 2011, prochází skrze znamení ryb. A to může být nádherný aspekt v tom smyslu, že to je něco jako boží milost. Právě pro lidi, kteří pracují se svojí intuicí, pracují s duchovním vnímáním světa, to bude velmi příjemné. Na druhou stranu, když se setká Jupiter a Neptun ještě k tomu ve znamení ryb, tak tady se dostává ke slovu takové obrovské snílkovství, které mu může jít až do takových iluzí a i určitých sebeklamů. Takže tady bude důležité to, nebo respektive se pozná to, jak je člověk napojen na hmotu, na svoje tělo fyzické a taky právě na tu svoji logiku nebo na mozek, jestli to tak můžu říct. Pokud vlastně tyhle ty principy nefungují, tak lidi mohou ulítnout do nějakých naprostých fikcí, klamů. Také je to aspekt, který celkově lidi obecně scitlivuje, samozřejmě nejvíce těch, kterých se to týká, čili ryb, a také střelců, protože Jupiter vládne střelcům, takže tady bude nastávat obrovská citlivost, empatie a vnímavost a až taková jako prostupnost, že člověk se stává houbou, která nasává všechno, co je kolem. A bude tady hrozit nebezpečí určité jako davové sugestce. Lidé celkově budou více snadno manipulovatelní skrz určitá média, než byli kdykoliv předtím. Takže to je jenom taková informace, že v tuto dobu by bylo dobré si vybírat právě informace, které posloucháme, zdroje, které posloucháme, a právě naučit se selektovat mezi tím, co skutečně je pravdivé a co je nějakým způsobem zavádějící či manipulující. Se právě snadno rozezná tím, když člověk pracuje se svojí intuicí a je vnímavý, dokáže rozeznávat, co je jaksi za tím vyřčeným slovem nebo za tou vyřčenou informací. Ten příští rok nebude jenom o tom Jupiteru v rybách, samozřejmě, i když ten bude směrodatný, ale samozřejmě hraje tady roli i všechny planety, ale také Saturn, který je ve znamení vodnáře už vlastně celý tento rok, čili v roku 2021 ve vodnáři, bude celý příští rok 2022, až na jaře 2023 vstoupí do znamení ryb. A vlastně Saturn je nazýván takovým velkým učitelem. Skrze toho vodnáře, když prochází, tak takovou největší lekcí pro nás lidi obecně je svoboda, téma svobody. Čili teď vlastně se jedná o uvědomění si, jak dalece jsme schopni být svobodní, nejenom jako jedinci jako takový, ale i jako lidstvo jako celek. Je to i o vlastně zaměření se na budoucnost, na nové principy, nové ideje, které vlastně by měly vést k osvobozování lidí jako obecně. Zase odvrácená strana Saturna ve vodnáři je, že se až příliš můžeme vzdálit od lidskosti jako takové, protože vodnářský princip je princip vesmírný, je poměrně vzdálen od hmoty
a často tuto hmotu až, nebo tato hmota ho až obtěžuje. Takže tady se dostávají ke slovu i různé pozitivu, teda energie, se kterými můžeme pracovat, ale i různé nové moderní technologie, které na jednu stranu mohou pomáhat samozřejmě, mohou vést k vývoji, ale na druhou stranu také vlastně mohou nás vést k tomu, že se vzdálíme takovým způsobem od lidské přirozenosti, od přírody, od biologické podstaty člověka natolik, že vlastně z nás může být něco, co nebude příliš jaksi zdravé. Myslíš jako roboti? Přesně. Tady je vlastně nebezpečí toho, že se dáme cestou, která vlastně člověka jako takového začne přetvářet, ale ne pozitivním způsobem, ale bude ho přetvářet nějakým způsobem, kdy vlastně bude postupně přicházet o svoji identitu nebo o schopnost samostatně uvažovat, samostatně jednat. Ale to už jsme jaksi v rovině science fiction, ale patří to k tomu, patří to i k tomu vodnářskému principu. Já pevně věřím, že si vybereme z tohoto to nejlepší, že vlastně krásně prokombinujeme energii Jupitera v rybách, který nás vede právě k tomu duchovnímu probuzení. Cílem Jupitera v rybách, takovým nejvyšším, je vlastně snést království boží sem na zem do hmoty. A že propojíme to i s tím Saturnem ve vodnáři, jehož pozitivní princip právě by měl být práce s energiemi, které nás budou léčit, které nás povedou jaksi ke svobodě. V podstatě volná energie už tady mohla dávno být k dispozici a teď znovu přichází jaksi na přetřes. Pokud lidstvo na to bude dostatečně zralé. Pokud samozřejmě. A nezneužije toho. To je otázka. Ano, právě. A to je třeba zvážit. Asi to budu zvažovat nejenom ti nahoře, ale určitě i ti dole. Je to prostě o každém, je to o každém z nás, jak toto téma uchopíme. No, co se týče astrologických vlivů, je tady více jaksi cyklů, které zrovna v tuto dobu nebo v nejbližších letech ukončují svůj cyklus, že Saturn bude končit svůj 30-letý cyklus, potom na jaře 23, když vstoupí do ryb, i ostatní planety se pomalu blíží k uzavření nějakého mnohaletého cyklu. Mezi ně patří třeba i Chiron, který je od roku 2018, prochází od roku 2018 skrze Berana. A bude tam do nějakého roku 2026. A Chiron je vlastně takový princip léčení. V astrologii symbolizuje určité naše zranění niterné, ale zároveň i naši schopnost se vlastními silami z toho zranění vyléčit. A právě když Chiron prochází Beranem, tak to zranění, které se otevírá a které se má nyní léčit, je zranění sebe, uvědomění, sebevědomí a schopnosti samostatně jednat, samostatně si rozhodovat o svém vlastním životě. Beran ovládá životní úsek člověka od jeho narození až po 7 let. Je to to rané dětství. A mnoho z nás právě během toho raného dětství přišlo k určitým takzvaným zásekům právě v co se týče sebevědomí, protože jsme byli ať už rodiči nebo systémem neustále vedení k tomu, že se máme chovat nějakým způsobem, že není zdravé příliš na sebe upozorňovat nebo příliš třeba samostatně jednat. A nyní vlastně se to léčí, čili pokud chceme být dospělí, tak je dobré se vrátit k tomu období do těch 7 let
a tak si to trošičku pročistit nebo uvědomit si, co jsme během tohoto období prožili. A to, že se tomu budeme věnovat, nám umožní, abychom skutečně se stali dospělými, sebevědomými bytostmi, které si uvědomují sebe sama a které jsou schopny samostatně jednat, fungovat a uvažovat. Čili z dětství do dospělosti nebo do dospívání. Mm-hmm. Ono v podstatě, beran je velmi silně mužské znamení, čili sebou nese veškeré patriarchální prvky společnosti. A myslím si, že i tohle léčení probíhá ve společnosti, uzdravování ženského principu, rovnosti ženského principu ve společnosti a tak. Je to tak, my jsme dospěli do fáze, kdy v minulosti nejdříve byl silný mužský princip, patriarchát, předtím byl ženský princip silný, pak to vystřídal silný mužský princip. Pak se zase začínal zvedat ženský princip, feminismus a tak dále. A nyní se dostáváme do fáze, kdy konečně by měl být tento princip, nebo oba principy v rovnováze. Ano. Jak mužský svět, tak ženský svět by měl jít do harmonie a vlastně měli bychom si uvědomit zdravou podstatu mužství, muži tedy, a ženy by si měly uvědomit zdravou podstatu ženství. A hlavně začít si důvěřovat, protože díky letům minulým jaksi ta nedůvěra vzrůstala, základní vnitřní nedůvěra. A teď je to o tom znovu si plně důvěřovat a otevřeně komunikovat. Bohužel teď je doba, kdy často, i když je ženský princip stále nějakým způsobem potlačován, tak kolikrát je natolik silný, mluvím o každém z nás, nebo každé ženě z nás. To je skryté síle, myslíš? Že naopak se to přetavilo, že často ten ženský princip, když si žena začala rozvíjet, nebo začíná rozvíjet ženský princip, tak přechází do toho mužského principu, aniž by si to uvědomila. A najednou se stává až příliš jako silnou nebo energickou, až dominantní. A naopak ten mužský princip, jak si aktuálně je často poškozen a muži jsou tlačeni do rolí dětí nebo jaksi dospívajících jedinců. A nyní by se to mělo prostě srovnat. Aby skutečně muži byli muži, sebevědomí, ano, samostatní, rozhodující a ženy byly ženami se svým rozvinutým vnímáním, se svou citlivostí, intuicí a aby byly schopny důvěřovat tomu mužskému principu, aby vztahy byly v rovnováze. Ano. Což je krásná idea, pevně věřím, že toho dosáhneme. Do roku 26 máme ještě čas, viď? A myslím, že máme spoustu času. Na svou lekci. Teď je vlastně do toho roku 26 je nejdůležitější, jako když přijít k sobě sama, uvědomit si sebe sama. Bohužel doba je taková, že spousta lidí, ať už pod vlivem nevím, náročného zaměstnání nebo životního stylu, jako když se vzdálil od sebe sama. Hodně moc lidí jedná ano. automaticky. Ano. Ani si neuvědomuje sebe sama, prostě ráno vstanu, něco přesně dělám. Jdu do práce, něco dělám, ani si neuvědomuju, co dělám. Někdo mi něco řekne, ano, udělám to nebo to neudělám. Je to příliš automatické. A teď je skutečně doba důležitá, abychom začali vnímat sebe sama. To, co skutečně si myslíme, co chceme, co nechceme. Aby jsme jednali za sebe sama a ne za to, co je nám prostě předkládáno skrze zase různé věci, média a tak dále, jak bychom se měli chovat, co bychom měli dělat. Důležité je rozvinout samostatné myšlení, samostatné jednání a podle toho se nebát fungovat. Takže v jakých energiích bude příští rok? V jakém tématu? Když bychom to tak mohli shrnout. Příští rok bude převážně
ženské energie, i když uprostřed roku právě jak bude Jupiter do Berana se zvednou mužské energie, ale když vezmeme podstatu roku 2022, když bychom z toho na to pohlédli z numerologického úhlu pohledu, tak máme samé dvoječky, výsledná je šestka, což jsou zase ženská čísla. Takže ta energie bude převážně ženská, tudíž to, co nám pomůže během toho příštího roku fungovat a v podstatě hezky žít, je napojení se na cit, na emoce a na intuici, práce s intuicí. Hodně důležité budou vztahy během toho příštího roku, partnerské, rodinné, ale i mezilidské. Měli bychom si uvědomovat, že vlastně ty lidi, které máme kolem sebe nejblíže, jsou pro náš život podstatnější než v podstatě třeba lidé, kteří jsou nám vzdáleni, kteří nám zase předkládají různé věci. Takže se nacítit, naladit se na ty lidi, které mám nejblíže a snažit se zušlechťovat vztahy, harmonizovat je. Všechno k tomu budeme mít dispozici, aby jsme tohle mohli udělat. Šestka je o lásce, o rodině, o vztazích, přesně, o harmonii, a taky o kráse. Ano, bude nám pomáhat kromě jaksi věcí, když budeme pracovat s vlastní intuicí, tak nám bude pomáhat i vnímání krásy. Jak pasivní, tak i třeba aktivně prováděné tvůrčí činnosti, umělecké činnosti. Právě měli bychom věnovat pozornost tomu, co je tady celkově na planetě Zemi krásné a snažit se to dostat do svých životů, snažit se to v co největším měřítku i dávat ostatním nebo ukazovat ostatním, co je tady vlastně krásné. Rozvíjet své tvůrčí schopnosti. Každý člověk je tvůrčí, každý člověk má v sobě umělecký potenciál, i když většina lidí tvrdí, že ne. V podstatě tvoříme všichni, tvoříme svůj vlastní život a tady budeme mít šanci do toho svého vlastního života tu krásu trošičku vnést více než obvykle. A jak vidíš takové ty pozemské věci? Jak na tom bude ekonomika, politika, problémy s onemocněním, čili covid, příběh? Co se týče onemocnění, vlastně máme Neptuna v rybách, máme od nějakého roku 2011. Ryby jsou převážně psychosomatické znamení. Tak bychom měli k tomuto přistupovat tímto způsobem, že fyzické tělo nebo fyzické zdraví není až tak záležitost vnější, jako spíš záležitost vnitřní. Základem dobrého zdraví je především silná imunita, silný imunitní systém a silná a odolná psychika. Největší zabiják v podstatě není stres, teda nejsou viry, ale je to stres. To je můj osobní názor, samozřejmě nikomu to nevnucuji, ale skutečně si myslím, že to, co nejvíce ohrožuje naše zdraví, je vysoká hladina stresu a strachu a paniky a tak dále. To, abychom byli fyzicky zdraví, abychom byli odolní, aby náš organismus odolal jakýmkoliv jaksi vnějším vlivům, virům, bakteriím, je právě ten zdravý imunitní systém. Takže bychom se měli zaměřit na to, jak svou imunitu zvednout, jakými způsoby. Co se týče ekonomiky, bude to trošičku hustší, protože aspekt Jupiter-Neptun má mnoho pozitiv právě co se týče duchovního vývoje, co se týče uměleckého světa, ale obrácená strana tohoto aspektu je hrozba inflace. Takže v tomto směru bychom si měli hlídat jaksi to, co máme doma, takzvaně řečeno. Opatrně zacházet s výdaji, skutečně se snažit jak si udržet si co nejvíc peněz,
zbytečně nevydávat. Je otázka, co s tím udělá systém jako takový, že jestli by byla inflace, tak to až tak moc neovlivníme, ale pevně věřím, že k tomu nedojde. Jinak, co se týče... Nedojde ke zhoršení. Už to je samo o sobě teď náročné, tak snad to nebude ještě horší. Co se týče systému jako takového politického, tak to je taky dlouhodobá záležitost. Od nějakého roku 2008 prochází Pluto znamením Kozoroha. Pluto je takový velký jaksi transformátor a Kozoroh mimo jiné ovládá i politický systém jako takový. Čili od roku 2008 do nějakého cca roku 2023-2024 se Pluto pohybuje Kozorohem a právě má, nebo jeho cílem je transformovat politický systém, jeho cílem je transformovat i vztah lidí ke kariéře jako takové, k profesní kariéře, i vztah k autoritám. Zase jsme u toho tématu dospívání, protože Kozoroh je znamení, které je takzvaně dospělé, čili nás vede k dospělosti, vede nás k samostatnosti, k uchopení vlastního života do vlastních rukou. A toto nyní vlastně prochází transformací. Takže i z toho důvodu se možná děje spoustu věcí, které se děje, protože ten systém, který fungoval tady spoustu let, myslím ten politický systém, tak postupně se má ukončovat. Právě má se přenastavovat něco nového, protože Pluto nám potom přistoupí do znamení Vodnáře, které právě je to znamení nebo vize budoucnosti. Podstata Vodnáře je vlastně ta, aby si všichni lidé byli rovni a aby všichni lidé byli svobodní a měli prostor na vývoj svého života. Takže by mohlo v těch pozdějších, dejme tomu od nějakého roku 24-25, dojít ke změně systému, tak jako říká mnoho proroků? Vypadá to tak. Pevně doufám, že k tomu dojde. Zase se vlastně dostáváme o tom, že já teda přiznám se, příliš se jako ekonomické astrologii a politické astrologii a tak dále nevěnuju, dělám psychologickou astrologii, ale když to vezmeme z toho duchovního úhlu pohledu, tak v podstatě všechno začíná u nás, jak se praví, co je nahoře i dole, co je uvnitř i venku, čili to, aby nějakým způsobem se svět posunul někam, tak se v první řadě musíme posunout my sami. Právě každý člověk si má uvědomit teď, jakým způsobem chce žít, v jakém světě chce žít. Je potřeba si jasně definovat, co je dobře a co je špatně. Ono mnohokrát se jak si říká, že v podstatě všechno je dobře, protože to vede k nějakému vývoji, ale teď nastává doba, kdy je potřeba si uvědomit, že zase ne úplně všechno je dobře. Že v našem životě jsou, nebo tady ve světě jsou principy, které nejsou dobré a je potřeba si to uvědomit. A snažit se je jaksi nemít ve svém vlastním životě. Mm-hmm. Je to o tom, že to, jaký jsem já opravdu i niterně, se obzvláště nyní začne projevovat i jako v tom širším měřítku a bude silně ovlivňovat ten větší celek. Čili je to takové jako vyjasnění si toho, co chci, kdo jsem, co je správné a co není správné a žít podle toho. Nespoléhat se tolik na nějaké vnější autority, které nás povedou, nebo které nám říkají, co máme dělat, ale skutečně jednat sami za sebe. Zrovna včera jsem četla předpověď Vangy na rok 2022. Je zajímavé, ona tam, ta předpověď je samozřejmě minimálně nějakých
dejme tomu 30 let stará, v 95. roce zemřela, v 96. Ale je zajímavé, že ona předpověděla, že ekonomická krize se ještě může prohloubit. Ale co je zajímavé, vzpomněla, že na planetě se začnou projevovat mimozemské civilizace, začnou se lidem nějakým způsobem zviditelňovat a že to způsobí, to může způsobit velký chaos mezi lidmi. To může nastat v podstatě i tím vstupem Pluta do Vodnáře, kdy vlastně se více toto bude zviditelňovat. A myslím, že dneska už jako málo který člověk věří tomu, že jsme v celém širém vesmíru my sami pouze. Samozřejmě je nás tady po vícero. Teď je otázka, jakým způsobem to bude fungovat. Ale vědomí lidí se čím dál tím více otevírá, tak věřím tomu, že i jaksi kooperace s tím širším vesmírem může nastat intenzivnější. Hlavně já to osobně cítím právě ve změně určitých energií a uvědomění si lidí obecně, že skutečně s těmi energiemi se dá pracovat. Že se dá léčit energií, v podstatě, že se dá leco s energií dělat. Tak snad budeme čím dál tím více otevřenější tomuto a snad bude čím dál více lidí více vědomí si toho, že i co se týče zdravotního stavu, nemá cenu se až tolik spoléhat na jaksi zase vnější okolnosti, ale že sami za sebe mohou hodně jaksi si prospět. Nejsme obětí okolností, mnohé vytváříme sami, ale určitým věcem je potřeba prostě se postavit. Už jenom tím, že si to definuju pro sebe sama, co je dobře a co není dobře, a tam už se hodně, hodně toho změní. Máš pravdu, nejsme obětí, ani nejsme pachateli, jsme jenom tady sami za sebe. Kolikrát to může být docela náročné si uvědomit, že vlastně ten svůj vlastní život z 90%, dejme tomu, si skutečně tvořím sama. A na druhou stranu je to osvobozující, protože je to o tom uvědomění si, že nikdo jaksi příliš zvenku nemá moc právo mluvit o tom, nebo mluvit mi takzvaně do života, lidově řečeno, že si mohu žít podle sebe. Ale abych zase nebyla až příliš jako egocentrická, to znamení Vodnáře, skrze které teď prochází Saturn a pak bude procházet i Pluto, je o kooperaci, je to o spolupráci lidí. Ale zase mohu spolupracovat s lidmi pouze tehdy, když mám jasnou vizi, nějaký jasný záměr, jak a co dělat do budoucna. Pokud nevím, co chci dělat, nebo nevím, neumím rozlišit to podstatné od nepodstatného, nebo takzvaně to dobré od toho zavádějícího, tak ta spolupráce je o to horší. Tady obzvlášť v dnešní společnosti jsou lidé vedeni k tomu, aby se ukazovalo na určitou skupinu lidí, že ta určitá skupina lidí komplikuje současnou situaci, že negativně jaksi ovlivňuje ji. Není tomu tak. Teď mluvíš o těch neočkovaných. Přesně. Když se každý za sebe ponoří hlouběji do tématu, k dispozici je spousta už materiálu, i od, samozřejmě odborníků, od lékařů, od lidí, kteří skutečně vědí, o čem mluví, tak zjistíme, že neočkovaný člověk rozhodně nikoho neohrožuje. Že současná doba je taková, že i očkovaní lidé jaksi mohou onemocnět nemocí, která je teď velmi v kurzu, a také tuto nemoc mohou přenášet. To, že se osočuje určitá skupina lidí, tento systém nebo tuto nemoc šíří,
To v podstatě je klamavé. Jo, tady už se dostáváme k tomu, že ty informace, které jsou podávané i přes oficiální média, jako nemusí být úplně objektivní a stoprocentně pravdivé. A to je právě potřeba teď rozlišovat. Aby jsme tady zase nesklouzli k nějakému honu na čarodějnice. Tohle už snad máme za sebou jako lidstvo, že už není potřeba to opakovat znovu. A jak to vypadá, ještě poslední otázka, jak to vypadá příští rok? Hrozí tam podobné excesy, podobné hony na čarodějnici, třeba i po ekonomické stránce, že se ukáže zase prstem na někoho, kdo je viníkem za to, že je inflace, nebo na někoho, kdo je viníkem za to, že vlastně se zdražila elektřina, zdražil se o to víc plyn. Teď mluvím o tom, že se ukáže na někoho, ale ty relevantní, ty skutečné informace, které jsou zatím, lidi nedostanou, že jo? Že dostávají jenom určité, nebo útržky informací. Útržky informací a ještě speciálně jakoby mířené na ty... To je právě to téma té davové sugestce. Čili jak to vypadá tom, příští Jupiter, rok? Jupiter, Neptun, samozřejmě to bude a bude to zesilovat. Příští rok ještě. Ano, ano. Bude to zesilovat právě zase těmi selektivními informacemi, které budou předávány takzvaně veřejně. A právě o tom mluvím, že je důležité vlastně fungovat za sebe, čili nejenom pracovat s intuicí, ale jenom vzít do hrsti si zdravý selský rozum a naučit se, jak uvažovat nebo schánět si informace. Ano. Ty informace se dají sehnat. V podstatě informace jsou k dispozici všude, takže jenom trošičku chtít a snažit se o to. Ale abych jako nemluvila jenom o tom, že s námi bude manipulováno. Každý člověk může během toho příštího roku svůj život právě obohatit tím, že se napojí na svoje nevědomí, na svoje vnitřní skryté dary, které může rozvíjet. A důležité je vlastně, tahle ta doba nás vede k tomu, abychom se zaměřili na přítomný okamžik, nebo naučili se žít přítomným okamžikem, že de facto není nic jiného než přítomný okamžik. Jsme neustále buď to někde myšlenkami v minulosti, nebo myšlenkami v budoucnosti, a přítomný okamžik nám uniká mezi prsty. A to, když se naučíme vnímat všemi smysly přítomný okamžik, tak nás to velice obohatí a za druhé nás to velice sklidní, což je velmi důležité, protože pevný imunitní systém, pevný nervový systém, odolnost jde právě přes klid. Takže toto je cesta, jak vlastně z toho bludného kruhu ven, skutečně se nácítit na sebe, budovat v sobě vnitřní klid a důvěru. Důvěru v sebe sama, ale zároveň i důvěru v to, co nás přesahuje, protože znamení ryb je znamení těch nejvyšších duchovních světů, či toho božství. Takže i důvěra právě v to boží vedení je velice důležitá. Ten současný svět nás vede k tomu, aby nás vlastně odstřihnul od schopnosti se jaksi napojit na tyto nejvyšší světy, či na božství, na Boha. Takže když budeme i toto praktikovat pravidelně, tak ta záchrana pro nás, pro lidi, je na dosah ruky. To jsi řekla moc hezky a tím bych to ráda uzavřela, protože to nejlepší nakonec. Chtěla bych ti poděkovat za tvůj výklad a za tvoje předání, tak děkujeme. Já děkuji. Máme něco úplně na závěr, nějaké motto, heslo příštího roku? To, abychom měli život svobodný a šťastný, tak to skutečně závisí na každém z nás, aby jednal dle svého nejlepšího svědomí, aby byl nebo aby rozvíjel vlastně svoji morálku,
což je dneska už slovo, které se moc nepoužívá. Bohužel. Ale skutečně důležité je nyní být i vysoce jaksi morální osobností. Ano. A nebát se. Tak jo, děkujeme. Já taky děkuju.